Dobrý den, sešli jsme se k dubnovým doporučením k přípravkům Energen. Začal bych u řepky ozimé, kde ta situace je poměrně jednoduchá. Počasí se nám ochlazuje přes určitý vlny tepla, které byly. To znamená, že zatím ty nižší teploty drží řepku u země, což je poměrně výhodné. A v podstatě k dnešnímu datu by tam už mělo být 100% dusíkaté výživy, což je jeden z, vlastně, z momentů, který tu řepku u země pomáhá udržovat společně s krácením. A to krácení dělat, řekněme, s ohledem na zdravotní stav, to znamená ne třeba C-čkem samotným, ale něčím, co nám bude důsledně řešit formu. Protože když jezdím po České republice a po Slovensku, tak řekněme na 80% území je vidět opravdu vysoký tlak FOMy. To znamená paklobutrazol, silná dávka, nebo tebukonazol, k tomu C-čko nebo Carix. Po případě C-čko se silným fungicidem, zvlášť v případě, kdy je tam potřeba řešit třeba i plíseň šedou botrytidu. Zajímavý je, jak se jezdím po porostech, jak je přesně vidět, že podzimní dávka dusíku, podzimní dávka boru 2 litry na hektar byla hraniční pro ty podniky, kde se řepka vrací na pozemky po 3 letech. Tam, kde se nevrací po 3 letech, ale třeba po 4, po 5, a ještě je tam silná organická výživa, mají dostatek hnoje, tak třeba stačí i litr boru na podzim. Ale kde je opravdu vysoká intenzita pěstování řepky, tak jistota podzimních aplikací je 2,5-3 litry boru. Co se týká strategie, tak ta vychází ze stavu porostu. Můžeme stimulovat rostliny, pokud mají silné kořeny, ale až hlavně období růstu. Že máme porosty řepek třeba na lehčí, písčitějších půdách, zvlášť pokud pod nima bylo oráno, mají krásné velké kořeny, tak tam třeba teď fulhum nemá smysl aplikovat, ale má smysl třeba v hlavním období růstu použít třeba 0,5 litru Stimulu Plus, který pracuje ještě s kořeny, pracuje s dusíkem, což je velice důležitý moment, a dosáhne až do finále a chrání rostliny před suchem. Pokud budeme mít slabou kořenovou soustavu anebo pozdní výsevky, těch výsevků, které jsou slabší, není málo, tak tam samozřejmě má smysl dát fulhum, močovinu, trošku boru, aby se ty porosty rychle rozejbaly. Můžeme mít také alternativu v silně přísuškových oblastech, kdy máme třeba slušné kořeny a máme třeba nakoupeno do pšení 3D smáčedlo, tak potom ty nízké opakované dávky 3D smáčedla lze říct, že na řepka na ně velice dobře reaguje v přísuškových oblastech. A z pokusů taky vyplývá, že velice dobře reaguje řepka na opakované dávky Clean Stormu, třeba ve 3-4 deci, 2 nebo 3 aplikace po sobě, protože Clean Storm řeší částečně i zdravotní problémy, řeší i sucho, práci s dusíkem, takže je taky poměrně univerzální, ale nejlíp na něj reaguje řepka podobně jako na 3D smáčedlo v těch dělených dávkách. Co se týká posledních vývojů porostu pšenic, tak nutno říct, že nastala poměrně razantní změna za ten poslední měsíc, co jsem chodil po porostech pšenic, tak se to prakticky skoro úplně obrátilo. Dneska
Už to není tak, že by většina porostů byla slabých s mizernýma kořenama. Slabý kořeny má hodně pšenice, ale v podstatě ten čas byl takovej, že jak se střídalo chvilku tepla, chvilku chladna, tak ty porosty velice dobře poporůstaly a dneska lze říct, že nad 1000 stébel je už 65% porostů, nad 1500 stébel opravdu taky vysoký procento, kolem 40% porostů z toho a dokonce i slušný procento je nad 2000 stébel. Takže v podstatě se nám trošku vrací ten loňský rok dominantně, ale ne tak úplně, protože těch pozdních výsevků a těch lokalit, třeba i západní Čechy, jsou trošku odlišný od zbytku republiky. Tam ty porosty jsou hodně slabší než třeba ve východních Čechách, kde v září nebyly takové srážky. Takže ten stav porostu je jiný, je nutno si to uvědomit a je nutno na to i reagovat. Často se mě na farmách ptáte, jaký jsou základní mechanismy, které určují hustotu porostu. Určitě jsem na nějaký zapomněl, ale snažil jsem se vyjmenovat alespoň ty základní. Když si představíte, je to jako pákový systém jeřábu. Jako první páka určitě je počasí. Když je přísušek, tak se redukují kořeny a tím pádem se následně redukují i odnože. Pokud, a teď nechci říct, že přijde vláha, ale pokud jsou optimální poměry vláhové i tepelné pro bohatý nárůst kořenů, tak samozřejmě dochází k podpoře odnožování, zahušťování porostu a k jeho morforegulaci. Což je zrovna třeba teď ten moment začátku dubna, který dokáže velice dobře zahušťovat i ty slabší porosty a funguje tak trošku jako C-čko, co se týká hustoty. Druhá páka je dusikatá výživa. Za prvé, když ji umístíme do odnožování a víc třeba, tak zahušťujeme porost. To znamená, do hustej porostu bychom vysokou dávku neměli dávat. Když ji dáme tu hlavní dávku až po termínu krácení a na dovodnožování dáme třeba 25-30 kg, tak to malinko vyhladovíme a to k tomu přehušťování z důvodu nadbytku dusíku nedochází. Samozřejmě, že hraje velkou roli i forma dusíku. Nitrátový rychlej dusík vám určitě bude do rostlin vstupovat rychlejc a bude to zahušťování porostu podporovat razantněji, než když tam dáme na konci odnožování močovinu nebo třeba i dasu, která má toho nitrátového dusíku poměrně málo. Takže to je k formě dusíku. Určitě se jedná také o stimulaci. Když použijeme huminové látky, třeba náš fulhum, do odnožování razantně podpoříme tvorbu odnoží, protože zvětšíme v objem kořenů, ty začnou produkovat víc cytokininu a tím pádem i morforegulujou nadzemní část, snižují apikální dominanci nadzemní části a podporují tvorbu odnoží. Naopak, když použijeme auxin, tak zvyšujeme apikální dominanci hlavního stebla a odhazujeme nebo zeslabujeme velice razantně ty stébla vedlejší. Umístění auxinové aplikace, to je podobné jako s dusíkem, akorát v opačném gardu. Auxinová aplikace, která přijde do odnožování, bere hodně. Auxinová aplikace, která přijde v prvním termínu krácení, bere míň. A potom ale můžeme umisťovat i auxinové aplikace v klidu, máme na to času dost, třeba u těch míň hustých porostů až do fáze BBCH 37, kde už potom v tom sloupkování spíš odcházíme od apikálu, jdeme k aktivátoru, pokud to nejsou extrémně husté porosty, který tam v té 37 funguje líp na přetažení asimilátu do hlavních stébel. Kdybych měl říct nějaké srovnání, tak třeba u odrůdy,
sultán, taková typická kompenzační odrůda i s indiferentním poměrem k vláhové jistotě, tak když dáme půl litru apikálu třeba do odnožování, tak srazíme odnože na polovinu. Když odáme do v prvním termínu krácení, tak sebereme 200 až 400 stebel, už nabereme tolik. Další pákou, která hraje roli, tak je odrůda. Suchomilný odrůdy, jako třeba Genius, Golem, Eli, Baletka, to jsou rostliny, které vám ztrácí málo odnoží. Oni v suchu ty odnože umí držet a umí je držet i vůči auxinovým aplikacím. Vláhomilný odrůdy, jako je třeba Potenciál nebo Magistr, tak ty v podstatě velice ochotně, nebo Bohemia velice ochotně snižují při auxinové aplikaci počet stébel. Tam, kde třeba, a je to až tak, že třeba když to dáme v prvním termínu krácení třeba s modusem, půl litru apikálu, tak tam, kde třeba ta vláhomilná rostlina jde na ten potenciál, třeba schodí až 500 stébel, normální sultán, který není tak vláhomilný, třeba 300, ale ty suchomilné rostliny, jako třeba Genius nebo Golem, schodí třeba 50 nebo 70. Jo, takže tam, když už to máme přehuštěný, tam opravdu musíme přitlačit do té auxinové páky, aby to pouštili. Samozřejmě velkou roli hraje i morforegulace, C-čko do odnožování musíte dávat i do hustých porostů, abyste si krátili porosty až od země. Na Jižní Moravě už to utíká, takže někdo C-čko stihnul, někdo nestihnul a už jde rovnou teďko na Trinexapaketyl. Ten mírně stahuje odnože a bere ty nejslabší. Jo, nenaředí vám porost nějak významně, ale určitě bere ty nejslabší odnože. A samozřejmě velkou roli hraje i doplňková výživa, jako je třeba mangan, který snižuje apikální dominanci. Když ho dáme do odnožování, tak nám podporuje tvorbu odnoží, měď, která, když je chladno, zlepšuje práci s dusíkem a taky pomáhá růst a zahušťovat porost. A samozřejmě močovina, která indukuje přímo v listech, to je nejrychlejší cesta na tvorbu cytokininu, takže u slabších porostů razantně a prakticky do hodiny ovlivní hormonální poměry a dávka třeba kolem 15% močoviny, to je opravdu špecka. Ovlivní hormonální poměry, zvyšuje hladinu cytokininu a okamžitě podporuje tvorbu odnoží. Nejenom tím, že to je dusíkatá výživa. Co se týká umístění apikálu, tak samozřejmě je nutno ho brát v určitých souvislostech toho fyzického a praktického stavu porostu. Někdo má vyřešený porosty z pohledu herbicidu z podzimu, tak tam je ta situace jednodušší. Můžeme ho umístit do odnožování u těch extrémně hustých porostů, můžeme ho umístit třeba společně s modusem, nebo i těsně po. Tam, kde nemáme vyřešený herbicidy, tak třeba se vyřeší herbicidy s C-čkem a používá se s modusem. A když se to nestihne ani s tím modusem, tak v podstatě může ten apikál jít ještě s prvním fungicidem, když je ten porost zhruba takhle vysoký, aby se to ještě prostříklo s tím fungicidem na báze. Ten účinek je tam sice menší, ale když se tam dá třeba 0,5-0,7 apikálu, tak je velice důrazný. Takže když si uvědomíme, jak máme nastavený páky, sucho, odrůda a tak dále, tak podle toho můžeme se pomalu učit odhadovat, kam se to bude směřovat. Není to tak složitý, jak to vypadá. Podrobnosti třeba o dávkách apikálu najdete i na www.energeninfo ve článcích, tam je to podrobně rozepsané. Co se týká strategie do řídkých porostů, jednoznačně tam se budu jenom opakovat, nacpat tam maximum dusíku, 100 kg dusíku, v rychlém dusíku třeba i z části se sírou.
A v momentě, kdy se objeví bílé kořínky, ty už máme, tak už můžeme jít s fulhumem 15% močoviny. Decka 2 boru hraje velice důležitou roli, ty rostliny pšenic na bor velice dobře reagují. A při chladnu použít 3 deci třeba mědi, při redukovaných kořenech fosfor a samozřejmě v řídkých porostech CCC. Určitě budeme doporučovat i Clean Storm, stejně jako do řepek, protože Clean Storm, zvlášť u těch nemocnějších porostů, 6 deci Clean Stormu může pomáhat překlenout ten zdravotní stav, abyste si třeba s tím fungicidem prvním nemuseli tak brzo a třeba jste si potom vystačili s tím prvním a plus s tím doklasu, aby mezi to nemusel třetí. Že ten tlak chomových onemocnění letos je opravdu velice významný. Doporučení ke krácení, určitě krátit do délky klasu 0,7 cm. Na YouTube je vidět, jak to tam řežeme ze spoda a tak dále. Není to nic složitýho. Nespolíhat se na to, jak ten porost fyzicky vypadá, tak když se na ně díváme. Teď je chladno. To znamená, že teď, když je chladno, první začátek dubna, tak se nám odevírá v okno na krácení, tam, kde ty porosty už máme vpředu, třeba na Jižní Moravě, na Jižním Slovensku, protože se zastavuje klas v růstu. Když bude teplo, pozor, zavírá se aplikační okno, klas začne rychle růst. Je důležité si uvědomit, že krácení i v tom úplně nejoptimálnějším termínu, 0,5 cm délky klasu třeba nebo 3 mm, vždycky má antioxinový účinek, vždycky bere tomu klasu asimiláty a vždycky ho okrádá o určitou sumu asimilátu, hlavně v těch hlavních stéblech. Tady je výhodný vzít třeba 0,1 litru apikálu a přidat to k tomu. Přidat to k tomu ať už modusu nebo k jinému krátícímu přípravku, protože 0,1 litru apikálu vám nezasáhne do apikální dominance a přitom vrátí asimiláty klasu. Když ten porost bude hustší, tak samozřejmě ta dávka může být 0,5 až litr toho apikálu a hraje to tu samou roli. Určitě tuto dávku apikálu nebo obecně nebudeme doporučovat do velmi řídkých porostů v silně přísuškových oblastech, protože každý auxin v podstatě v suchých oblastech může porosty poškodit. Několik slov k kozímu ječmenu, je to podobný jako užit hlavně ty slanovnické odrůdy, jako je Windmalt, Valmalvint a tak dále. To všechno z 90% jsou porosty extrémně přehuštěný, 1500 až 2000 stébel, takže v prvním termínu krácení 0,5 až litr apikálu. Když tam máte na 2000 stabil, vůbec to neřešte, ty ozimí ječmeny na to reagují výborně, zvedají produktivitu klasu a vrací to naředění auxinem. Co se týká sloupkování pšenic, kam už se nám to pomalu směřuje, o něm chci hovořit, protože konec dubna už bude vlastně o sloupkování pšenic, tak musím říct, že na podzim, jak byly špatné podmínky pro zakládání porostů, všichni hodně firm se bálo a šlo na vysoké výsevky, na 4 miliony klíčivých semen. Není výjimkou ani 5,5 milionů klíčivých semen. Teď primárně řešíme hustotu. To je nejdůležitější. Mimo nějakých porostů, které jsou úplně třeba z listopadových výsevků a strašně slabý a špatný. Tam řekněme je dominantní fulhum, to je bez diskuze. Ale primárně řešíme hustotu. A i u těch hustých porostů budeme muset řešit kořeny. Protože v první půlce sloupkování bude mít smysl aplikovat litr fulhumu, aby se zvětšil objem kořenů. Jsme dělali různé pokusy, odrůdové pokusy, kde jsme v pásech měli 200 a 400 rostlin mezi se na metru čtverečním a ty výsledky byly jednoznačné. Na
200 rostlinách na metru čtverečním vítězila kontrola bez jakéhokoliv fyzického ovlivnění. Na 400 rostlinách na metru čtverečním zvítězil fulgum. Podpora, razantní podpora kořenů. Odstranil jim problém, který je limitoval. Jo, to znamená, že u těch hustých porostů a navíc ta aplikace na začátku sloupkování, řekněme, když ty porosty jsou takovýhle, prakticky v termínu první aplikace fungicidu, je velice výhodná z toho prostého důvodu, že tak jako ten fungicid vám bude řešit zdravý báze stabel, tak stejně tak ten fulgum vám bude zase řešit silný čerpadlo v zemi, aby vám vydrželo v obojí, ať už ty zdravý báze, tak i to silný čerpadlo až do doby počátku mléčné zralosti, do doby, kdy to čerpadlo má plnit ty zrna. To je hrozně důležitý moment a agronomové se často diví v hustých porostech, proč nemají ty výnosové hladiny? Protože mají slabý kořeny, protože se ty rostliny mezi sebou mydlí a vzájemně si je biochemickou válkou redukují. Co se týká dalších plodin, jařin, tak v dubnu bude určitě aktuální pšenice jarní a ječmen jarní. Tam je to jako přes kopírák, dovodnožování fulgum a močovinu. Udělat z toho silný kytky, protože jenom silný kytky vám udělají kvalitní výnos. V loňském roce příroda ukázala na ozimech, kdy vlastně přes zimu vytvořila veliký kořeny, co je důležitý, silný kořeny. To je podstatný pro tvorbu výnosu. K tomu ještě několik slov ovsu. Oves je zajímavý tím, že výborně reaguje. On má dva problémy. Redukce klásku v latě a špatný plnění asimilátů do zrna, to má společný s rachem. Když mu zvětšíte objem kořenů, tak oba dva problémy najednou odstraníte a skáče zhruba o tonu vejš. Velice vděčná plodina oves, jako pro mě osobně, kdyby byl jenom oves, výborně reaguje na fulgum, já byl jenom spokojený. Co se týká dalších plodin, mák, tak tam máme metodiku, která je dlouhodobě odzkoušená v pokusech u pana Jiřina Cihláře. V době listových růžic, fulhum do hustších porostů, aktivátor do řičích porostů, v době v termínu ve fázi pilových tetrád, stimul. A pokud je to mák pěstovaný na morfin, tak se vynechává stimul a když je první poupě, tak se dává fruktus. Ta metodika je jasná. Hrách výborně reaguje na fulgum a na fulgum v kombinaci s apikálem, zvlášť jsou malé rostlinky, protože v podstatě zvedáte tu rostlinu trošku vejš nad lištu kombajnu a na počátku kvetení výborně reaguje na fruktus. To je všechno, to jsou plastické, obě dvě plodiny jsou plastické a obě dvě budou minimálně vděčný za to, že jim fulgumem uděláte velký kořeny. Co se týká aktuálních přípravků pro duben, apikál, to je auxinový přípravek, který zvedá apikální dominanci, odstraňuje parazitický vodnože, to je bez diskuze další přípravek fulgum. Fulgum je v okořenech pro mladé rostliny, teďko bude nejaktuálnější právě do těch jařenů, o kterých jsem hovořil. 3D smáčedlo, pomalu přichází jeho doba, teďko na začátku dubna je sice vláhy dost, ale to 3D smáčedlo je cenný právě tím, když ho dáte, ještě když je vláha. Protože chránit vodu v rostlině má smysl, nemá smysl chránit vodu, kterou už ta rostlina ztratila. Co umí? No, říkal jsem už několikrát po dobu 1,5 až 2 měsíců zadržet 20 až 30% vody v rostlině. To je prostě účinek, který za tu cenu při 2 deci až 4 litrů na hektar, myslím si, že nemá konkurenci. Nemusíme nějak podrobně rozebírat. Přípravek Stimul Plus, už máme jenom plusovou řadu stimulu, jednoznačně patří do hlavního období růstu, do řepek, do máku, pracuje s dusíkem, s kořenem a se suchem.
To si myslím, že asi tak všechno, co k němu má smysl říct. Ale ptáte se na deklarace. Proč je u plusové řady na etiketě prakticky stejná řada nebo podobná koncentrace jako u řady základní? Když se na to podíváte, tak třeba například, zase příklad, Stimul a Stimul Plus mají obsah sušiny umělých látek deklarovaný na etiketě 8%. Je to z toho důvodu, že jsme si chtěli zjednodušit život při stanování obsahu umělých látek. Metodiky stanovení umělých látek jsou stále v pohybu. V současné době i na úzusu se připravuje nová metoda, která snad bude přesnější, když myslím, že ještě nebude řešit kvantifikace, uvidíme. No a to je to, na co se ptáte. Tady je skutečný obsah sušiny, nechci říkat humilových látek, sušiny humilových látek ve výrobku. Tam, kde ve stimulu bylo někde 16,6%, tak v plusové řadě nebo v plusu je 37,8%. A ty ostatní látky, doprovodné účinné látky, jsou 2,2x koncentrovanější, to znamená, i ten účinek je o něco silnější. A tady to nevadí, tam nejsou žádný rizika, opravdu chtěli jsme mít razantní přípravek do hlavního období růstu. Clean Storm opravdu má velice dobrý účinky. Myslím si, že když se vyzkoušíte v řepce, v dělených dávkách nebo v pšenicí, že budete velice překvapený. Nejenom, že to je hvězda třeba v revě vinný, ale i v těch obilninách umí pracovat velice dobře. Zdravotní stav má fungicidní účinky a výborně pracuje s dusíkem a se suchem. Aktivátor už se nám už pomalinku začíná být konečně aktuální. Má smysl do listových růžic. Do řepek to letos velký význam nemělo, ale někdy v té půlce, druhé půlce dubna to bude mít asi význam do maků, do hořčic a potom ve fázi do bochy 37 do obilnin. Takže děkuji za pozornost, to je zatím všechno.